Ahojky, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u dalšího videa a dneska to budou strašidelné příběhy ze států, které začínají na písmeno N. Takže se pohodlně usaďte a pojďte se se mnou bát. Tento příběh pochází z Namíbie. Nahrán byl uživatelem Sty5, pochází z roku 2016 a jmenuje se Si vzhůru zlato. Z duchy nebo strašidly jsem opravdu neměla mnoho zkušeností, dokud jsem nepotkala svého přítele. Vidí duchy a dokonce s nimi dokáže i mluvit, protože se s nimi umí spojit. Takže poté, co jsem ho potkala, jsem měla svou první zkušenost s duchem taky. Byla jsem u něj před pár měsíci a dívali jsme se na horor v jeho obýváku. Navíc mi tvrdil, že jeho obývák je fakt tou nejstrašidelnější místností v domě. Na pravé straně obýváku jsou skleněné posuvné dveře, které vedou na terasu a vždycky bývají otevřené. Teď, když jsme se dívali na film, měla jsem pocit, že jsem zahlédla pohyb na pravé straně ode mě. Rychle jsem otočila hlavou, ale nic jsem neviděla. O pár minut později se stalo to samé, ale tentokrát jsem zahlédla, jak se skleněné dveře posunuly o pár centimetrů. Když jsem se přítele zeptala, jestli to viděl, taky řekl, že jo. Protože jsme byli už úplně vyděšení, rozhodli jsme se ten film radši dokoukat v jeho pokoji. Později v noci, když jsme spali, tak jsem cítila, jak se dotýká mého boku, jako by mě chtěl probudit. Zpočátku jsem to ignorovala, nechtělo se mi se probouzet, ale on mi dál lehce třásl bokem. Podrážděná jsem se nakonec otočila směrem k němu, abych se zeptala, co chce, ale tehdy jsem zjistila, že on spal zády ke mně. Vzbudila jsem ho, abych se ho zeptala, jestli si něčeho všiml, ale on jen zavrtěl hlavou a znovu usnul. Druhý den jsem se ho zeptala, jestli si něco pamatuje a on mi řekl, že ne. Jenže mu byla v jednu chvíli, v té noci velká zima. Přitom to bylo uprostřed léta. Další příběh byl nahrán v roce 2013. Nahrál jej uživatel Skal666. Příběh pochází z Nepálu a jmenuje se Strašení na statku. Byly to 2 roky, co jsem opustil Nepál a odcestoval do Evropy za vysokoškolským vzděláním a nakonec se usadil v Londýně. Díky sérii nešťastných událostí jsem začal kouřit zelenou rostlinku a brát nějaké další zakázané látky. No, musím říct, že ten čas byl vlastně zábavný, ale nebylo to tak úplně vždycky. Nakonec jsem se rozhodl všeho nechat a vrátit se zpátky do mého rodného města v Nepálu. Pomalu jsem se dostával ze svých závislostí a po tak dlouhé době jsem měl svou rodinu a přátele zase kolem sebe, kteří mi samozřejmě fandili a velmi mě podporovali. Můj táta pak navrhl, abych šel bydlet na náš statek, na jeden konkrétní víkend. Statek byl na okraji města. Ten dům stál mezi dálnicí a farmou, kterou vlastnil můj otec. Směřoval čelem k dálnici. Byl to tradičně vyrobený 2patrový dřevěný dům s plechovou střechou. Přízemí byla předsíň, kuchyň a koupelna, zatímco v horním patře byly 3 malé pokoje. O dům a farmu se nám starala rodina z nedaleké vesnice. Nejbližší trh od tohoto místa byl asi 10 mil a náš nejbližší soused bydlel minimálně míli od domu. Dal jsem na radu svého táty a pozval jsem ještě 4 své přátele a jejich 3 přítelkyně. Nebylo to poprvé, co jsem měl být v tomto domě. Já a moje sestra jsme tam v minulosti strávili spousty různých dovolených, jak dlouhých, tak i krátkých. To jedno páteční odpoledne roku 2011 si 8 z nás balilo kufry a odcestovalo na toto místo. Když jsme dorazili, správce domu nás vřele přivítal a pomohl nám se ubytovat. Po večeři a nějakém pití, já jsem teda vůbec nepil, se páry rozhodli jít na procházku. Já a můj další svobodný kamarád jsme zůstali tam, protože jsme chtěli trochu soukromí. Holky dostali 1 pokoj a my, kluci, jsme sdíleli další 2 pokoje. Správce spal v předsíni v přízemí. Chvíli jsme kecali a pak jsme si šli lehnout. Můj kamarád šel do 2. místnosti, protože tam měl své věci. Já jsem nespal, zapnul jsem si iPod. Poslechl jsem si 1 písniček a potom jsem se rozhodl pustit si Halloween by the name od Iron Maiden. Pak se ale stalo něco divného. Píseň začala tak nějak přeskakovat.
A přece jsem si říkal, že se iPod asi nějak seká nebo něco takového. Nebo že jsem tam jen omylem něco pomačkal. Ale pak se to stalo znovu. Píseň se mezi tím zastavila a já jsem slyšel jen mělký vrčivý hlas. V tu chvíli jsem to vypnul. Když jsem se potom podíval z okna směrem k farmě, uviděl jsem asi 200 metrů od domu stát nahé dítě ve věku 10 až 12 let, které zíralo přímo do mého okna a pak zmizelo. Už jsem to nevydržel. Vykřikl jsem. Můj kamarád a náš domovník přiběhli do mého pokoje a snažili se mě uklidnit. Když jsem jim vyprávil tuto příhodu, jeden pár se už vrátil z procházky a poslouchal nás. Krátce poté se vrátili i ostatní a všichni jsme se rozhodli, že budeme spát společně v hale. Druhý den ráno jsem si šel čistit zuby. Potom jsem šel na chvíli ven a všiml jsem si, že tam něco zakopaného. Spěchal jsem zpátky k našemu domovníkovi a on mi vysvětlil, že někteří místní vesničané tajně pohřbívají své příbuzné na farmě. Také mi řekl, že můj otec o tom nevěděl, ale že proti k tomu stejně nepodnikne žádné kroky. Potom mi řekl, že zde taky v minulosti zažil něco zvláštního a proto v tom domě nikdy nespí, pokud tam nepřijde někdo z naší rodiny. Prostě tam ráno přijde, udělá svou práci a do večera se vrátí do svého domu ve vesnici. Hned ten den jsme se odtamtud vrátili a řekli o tom tátovi. Napřed tomu nevěřil, ale později tomu uvěřil a celou nemovitost nakonec prodal. Tento příběh byl nahrán v roce 2019 uživatelem MG, pochází z Nizozemska a jmenuje se Zářící červené oči. Když mi bylo asi 8 let, bylo někdy v 80. letech, jsem viděl, jak na mě krátkou chvíli přímo vedle mé postele zírají dvě velké zářící červené mandlové oči. Stalo se to časně ráno poté, co jsem se probudil. Necítil jsem se nějak špatně, ani jsem nebyl v polospánku, když jsem si všiml, že tam jsou. Snažil jsem se nedělat žádný náhlý pohyb. Nebyl jsem zmrzlý, vyděšený nebo tak něco. Cítil jsem spíš jakési vzrušení nebo bdělost. Snažil jsem se zaostřit oči, abych se ujistil, že si to jen nepředstavuji. A navíc ani nebyla tma venku, už bylo světlo. Taky tam nebyl žádný tvar nebo silueta. Žádné fyzické tělo, pokud si pamatuji. Byly tam jen chvíli a pak zmizely. Opatrně jsem vstal z postele, abych dále prozkoumal, co se právě stalo. Samozřejmě jako první mě napadlo, že jsem viděl něco, co bylo způsobené tím, jak světlo třeba prosvítalo záclonami. Ale ukázalo se, že nic takového se tam nezobrazovalo. Nikdy jsem o této události z pochopitelných důvodů s nikým nemluvil. A taky si to pamatuju jenom jednou. Nedávno mě napadlo, že bych mohl zjistit, co to mohlo být pomocí Google, protože možná budou nějací lidé, kteří budou mít podobnou zkušenost. Našel jsem spoustu různých informací, včetně obyčejné zábavy a tak. Je těžké najít skutečný obsah. Ale nemyslím si, že by to měli být nějací stínoví lidé nebo spánková paralýza. Během svého dosavadního života jsem zažil celkem i divné události, které byly spíše v duchu nějakého paranormálního vědomí. No, někdy to bylo prostě divný. Tento příběh byl nahrán v roce 2010. Jeho autorem je Joe Dutch Coast. Tento příběh pochází z Nizozemských Antil a jmenuje se Něco v posteli. Jmenuji se Joe, je mi 19 let a pocházím z Holandska. Jako každý chlap i já mám jisté fantazie. Minulý víkend, když se mě zase zmocnily různé fantazie erotického typu, jsem cítil ve svém pokoji zvláštní přítomnost. Trochu jsem to ignoroval a věnoval se tomu, na co jsem zrovna myslel, ale najednou nevím, jak vysvětlit. Prostě jsem měl pocit, že na mě něco sáhlo, že mi něco sáhlo na prso. Vykřikl jsem. Napadlo mě, že se mi to jen zdálo, ale i tak jsem tu noc spal radši při rozsvícených světlech, abych byl upřímný. To byla moje první zkušenost. Další noc jsem byl unavený z práce a stále jsem byl trochu vyplašený tím, co se stalo minulou noc. Byl jsem si totiž jistý, že se mi to nezdálo. Ale tak nakonec jsem šel do postele a zavřel oči. V polospánku jsem začal mít pocit, jako by tam někdo byl. Bylo to vlastně příjemné. Pocit, jaký jsem nikdy předtím nezažil. Jako bych měl něco na svých nohách, jako by tam prostě někdo byl.
jako by mě někdo osahával. Nebylo to nepříjemné, ale byl jsem tak trochu vyděšený a přišlo mi to dost zvláštní. Nakonec jsem se pokusil vyhledat na Google, jestli nějací duchové dělají tyhle věci. Četl jsem nějaké příběhy a některé z nich opravdu připomínaly moje zážitky z posledních dvou dnů. Samozřejmě jsem narazil na takzvaného sukuba. Nebylo to nepříjemné, ale nemůžu to dostat z hlavy. Nevím, jestli jsem v nebezpečí nebo ne. Velmi bych ocenil každou pomoc na toto téma, protože nevím, co s tím mám dělat. Tento příběh byl nahrán v roce 2023. Nahrál jej Michael Morris 771. Pochází z Nového Zélandu a jmenuje se Maori Tapu na Dálném severu. S Milanem jsem se poprvé setkal, když mi bylo 13. Milan přednášel historii na univerzitě v Oaklandu. Byl to jeden z otcových kamarádů v klubu Senior Common Room Club. To byla díra ve starém vládním domě, která byla vyhrazená pro akademické pracovníky. Můj táta mi ho představil jako někoho, kdo měl taky zájem o šachy. Z šachového společníka se nakonec stal kamarád, když jsem zjistil, že Milana opravdu zajímají jak moje sny a touhy a typické pubertální myšlenky, které jsem prožíval. Když mi bylo 17, Milan se vydal na sever do vesnice nedaleko Katy, aby mohl napsat knihu. Psal mi dopisy, ve kterých mě nabádal, abych se za ním přijel podívat a pak se zmínil o maorské jeskyni. Místo jeskyně mělo zjevně násilnou historii a bylo nad ním tapu. Místní maorští chlapci, s nimiž se Milan zpřátelil, se vyhýbali všem zmínkám o tom a odmítli jakékoliv žádosti, aby mu jeskyni ukázali. A to i když jim nabídl, že jim za to zaplatí. Milan se jako historik samozřejmě zajímal o různé artefakty a podobné věci a tak. Dokonce se přiznal, že si i přeje nějaký vlastnit. V těch dnech, než proces urovnání smlouvy stanovil přísný protokol o vlastnictví, patřili koruně. Když jsem mu řekl, že by to byla krádež, tak se zasmál. Myslím, že jsou v bezpečí, řekl. Byl bych z nich stejně příliš vyděšený, než abych si je vzal. Já jsem si myslel, že to je nějaký pověrčivý nesmysl, ale jak mi Milan při jedné příležitosti řekl, parafázujíc Hamleta, v tomto světě jsou síly, o kterých nic nevíme. Možná jsem si řekl, že bude lepší bezpečí. Ale ani Milanův strach nebyl natolik silný, aby utlumil jeho nadšení, alespoň navštívit jeskyni. A já jsem se nebal vůbec. A tak jsme se s Milanem a oddaným křesťanským kamarádem Milana vydali z vesnického hotelu pěšky na místo, které místní označili za pravděpodobné místo pro jeskyni. Byla zima, země byla bažinatá a my jsme několik hodin šlapali mezi křovím, dokud jsme toho neměli dost a ještě ke všemu se nám ani nedařilo žádnou jeskyni najít. Vrátili jsme se zpět do Oaklandu a já se vrátil ke svým rodičům. Tu noc se mi zdál zlý sen. Podrobnosti už jsou po tak dlouhé době nejasné, ale pamatuji si, že mě něco pronásledovalo a já jsem se musel dostat pryč. Tak jsem vyskočil z postele a vyběhl z ložnice, ale ne k předním ani zadním dveřím. Místo toho jsem se snažil zmáčknout kliku dveří, které vedly na střechu přístavku. Ta střecha neměla žádné zábradlí. Dveře byly zamčené. Po několika zoufalých pokusech je otevřít jsem se probudil a třásl se u těch dveří. Nakonec jsem se sebral a vrátil do postele. Styděl jsem se to někomu říct. Ve spánku chodí jen cvoci nebo ti, co mají špatné svědomí. Až později mi dokonce napadlo, jaké jsem měl štěstí, že ty dveře byly opravdu zamčené. Moji rodiče ty dveře totiž obvykle nezamykali. Dveře nebývaly zamčené, protože vylézt na tu střechu a dostat se ke dveřím by pro potenciálního zloděje bylo prakticky nemožné, pokud by to nebyl Spider-Man. Takže zamykání tady nemělo žádný smysl. Ve smyslu, že by dveře měly držet lidi venku. Jaké je tedy vysvětlení? Skeptik by řekl, že moje epizoda náměsíčnosti byla možná výsledkem zvýšené emocionální reakce při pomýšlení na všechny ty věci. Ale necítil jsem strach nebo cokoliv dalšího. I když ty kletby a to všechno nespochybňuju, nebylo to nic, co by mě vážně zajímalo. Zvlášť, když jsme ani nenašli tu jeskyni. Ještě něco bych měl ale zmínit. Nikdy předtím jsem náměsíční nebyl a od té doby taky ne.
Byly doby, kdy jsem byl dítě na internátní škole a později zamilovaný puberťák a moje emoce by dokázaly pohnout s pohořím. Doby, kdy jsem chodil spát v slzách nebo se třásl strachy. Časy, kdy jsem nemohl spát s pocitem strachu nebo odmítnutí. Ale když už jsem usnul, tak jsem spal tvrdě a nikam jsem nechodil. Tak si z toho udělejte obrázek, jaký chcete. Nečekám, že se mnou budete souhlasit. A asi mi to ani nevadí. Konec konců stejně mě neznáte. Ale z mého pohledu, který mám, jsem přesvědčen, že to, co jsem zažil, bylo něco nadpřirozeného. Další příběh byl nahrán v roce 2009. Nahrál jej Burgo 305. Pochází z Nikaranguji a jmenuje se Holčička v bíle. Bylo mi asi 7 let, když se to stalo a žil jsem v té době ve své rodné zemi v Nikaranguji. S malou sestrou jsme vždycky sdíleli jeden pokoj. Jednou v noci, když jsme spali, jsem se uprostřed noci náhle probudil, protože jsem měl pocit, že mě někdo sleduje. A ukázalo se, že jo, něco na mě skutečně zíralo. Byla to malá dívka oblečená v bílém, měla dlouhé kudrnaté vlasy. Byla hodně hubená a její tvář byla bledá jako papír. Měla velké, hluboké černé oči a vypadala strašně smutně. Seděla na posteli mé mladší ségry a jen na mě zírala. Byl jsem tak vyděšený, že jsem křičel mami tak hlasitě, že máma za chvíli vběhla do pokoje. Jakmile rozsvítila, holčička zmizela. Máma se mě zeptala, co se děje, a já jsem řekl, že v pokoji sedí na posteli mé sestry malá holčička. Ona rychle zkontrolovala moji sestřičku, jestli je v pořádku. Jak to tak chodí, sestřička měla horečku. V té době jí byly pouze 4 roky a měla velmi vysokou teplotu. Maminka jí dala nějaké léky, aby jí horečky zbavila. Druhý den jí vzala k doktorovi, aby jí zkontroloval. Ale vůbec nic jí nebylo. Nebyla nemocná, neměla ani rýmu, nic. Dodnes nevím, co se to stalo. Nejspíš to byla jen reakce na projev toho ducha. Prý se to tak někdy stává. Doufám, že se vám můj příběh líbil. Další příběh byl nahrán v roce 2017. Jeho autorem je Paranoid Believer. Příběh pochází z Nigérie a jmenuje se Internet narušený neznámou entitou. Je to poprvé, co mohu zveřejnit vlastní zkušenost. Rád čtu příběhy jiných uživatelů a taky komentuji. To, co se chystám sdílet, se stalo minulou noc, když jsem surfoval po internetu pomocí telefonu. Bydlím v bytě, kde jsou dva pokoje, se svou rodinou na vládním pozemku. Celý tento areál se skládá z mnoha domů, které se skládají ze 2 nebo 3 pokojových bytů. Moje rodina si vybrala přízemní byt v našem domě, když jsme se v roce 2002 nastěhovali. Domy jsou naproti sobě, stejně jako byty, a občas můžete někoho oknem zahlédnout, obzvlášť když bydlíte v přízemí. Zpět k mému příběhu ale. Brouzal jsem po internetu, dokud nebyly asi 2 hodiny ráno. Můj starší brácha vedle mě tvrdě spal. Myslím, že bylo tak 2:15, když jsem zaslechl hluk vycházející z okna mé ložnice. To by nebylo až tak divný. Občas tady někdo má nějaký vozík nebo rikšu, který tlačí a něco na něm veze. A to bylo to, co jsem přesně z toho okna slyšel. Chtěl jsem to ignorovat, ale byly sakra 2 hodiny ráno. Proč by s tím tady někdo jezdil takhle v noci? Pokusil jsem se podívat z okna, ale nic moc jsem neviděl. Zklamaný jsem se rozhodl skočit zpátky do postele a dál surfovat po internetu v mobilu. Pak jsem si uvědomil, že nějak nemám internet. Prostě absolutně nic. Několik minut jsem neměl přístup k ničemu online, což se mi nikdy předtím nestalo, protože náš poskytovatel sítě je jedním z nejlepších zde v Nigérii a pokud by nastaly problémy s dostupností sítě, určitě by nás informovali předem. Rozhodl jsem se jít na záchod a když jsem se vrátil, viděl jsem, že situace s internetem je stále stejná. Tak jsem se nakonec rozhodl, že půjdu spát. O několik minut později, když jsem se snažil usnout, jsem uslyšel stejný hluk vozíku přicházející z opačného směru než předtím. Tentokrát jakoby projel kolem okna příliš rychle, protože když jsem se snažil podívat, viděl jsem jakýsi stín a hluk pokračoval dál, až jsem ho nakonec už vůbec neslyšel.
Trochu zklamaný, že jsem nakonec neviděl, kdo nebo co to bylo, jsem se vrátil zpátky do postele a pak mě přepadlo nutkání vzít do ruky telefon a zkusit se naposledy připojit k internetu. A internet byl zpátky. Hned, co si vrátilo z místa, odkud přišlo. Byl jsem v šoku. Bylo to matoucí, protože na jednu stranu to nemůžu připsat jen náhodě. Proč ten internet nefungoval zrovna, když to něco prošlo kolem? A proč moje síť začala fungovat i hned poté, co to odešlo? Pochopte, že když by někdo chtěl spáchat zločin tu noc, proč by tlačil něco, co vydávalo zvuk, který se rozlíhal nocí? Proč by přitahoval nežádoucí pozornost? Zažili jste někdo něco podobného? Díky za přečtení. Další příběh byl nahrán v roce 2012, pochází ze severních Mariánských ostrovů, nahrál jej uživatel SoftenGhost 120 a jmenuje se Malé dítě v mém pokoji. Toto je můj příběh o chlapci, který se objevil v mém pokoji. No, vlastně to bylo spíš tak, že jsem viděl cosi v koutku oka a měl zvláštní pocit, když jsem otočil hlavu, abych se podíval na to, co tam stálo. Byl jsem vyděšený. Věřím na paranormální věci, když ve skutečnosti nemám důkaz. Ani to jakoby nevidím na vlastní oči, ale prostě to cítím. Moje zkušenost začala poté, co jsem byl propuštěný z vězení. Přijel jsem domů a chtěl jsem jít do své vlastní pohodlné postele a prostě do ní jen padnout a spát. Můj dům je dvoupodlažní a můj pokoj je ve druhém patře na severovýchodní straně. Není to nic extra luxusního, prostě jen postel, ventilátor a noční stolek a budík. Stalo se to kolem 4:00 ráno, ale já jsem šel spát už od 10:00. Pořád jsem se ale vrtěl, otáčel ve snaze najít tu správnou pohodlnou polohu, ale moc se mi to nedařilo. Moje mysl prostě přemýšlela o náhodných věcech, od plánů na další den až po to, co jsem snědl včera ve vězení. Víte, to vězení fungovalo jen o víkendech. Ležel jsem na pravé straně břicha a jak jsem otočil hlavu, stuhl jsem. Koutkem oka jsem totiž zahlédl u postele siluetu dítěte. Otevřel jsem oko tak široce a jo, byla to osoba malého vzrůstu přímo u mé postele. Už jen z toho, jak to znova píšu, mi naskakuje husí kůže. V domácnosti jsme všichni dospělí, můj otec a moji dva mladší bratři, kterým je 20, nežije s námi žádné malé dítě. Byl jsem vyděšený, bál jsem se. Můj strach zesílil, když jsem viděl, jak ta postava natáhla paži směrem ke mně. Jediné, co jsem mohl udělat, bylo modlit se tak silně, jak jsem dokázal a přitom tak pevně mačkat svůj polštář. Asi jsem potom usnul, protože když jsem se probudil, věděl jsem, že je denní světlo. Ale stále jsem měl takový zvláštní pocit. Nevím, možná to bylo skutečné, možná ne, ale nikdy v životě jsem se tolik nebál. Další příběh byl nahrán v roce 2013 uživatelem Brookernown, pochází z Norska a jmenuje se Strašidelný hotelový pokoj. O víkendu jsem byl na jihu Norska a šel jsem na svatbu s několika mými přáteli. Bydleli jsme v hotelu, který pocházel z roku 1800. Chvíle, kdy jsem vstoupil do budovy, kde byl můj pokoj a pokoje mých kamarádů, jsem cítil, že tam možná straší. Můj kamarád K se mnou souhlasil, ale nebylo to tak, že bychom se báli. V té době to bylo prostě perfektní, útulný strašidelný hotel a my jsme se těšili, že tam přespíme. První noc jsem byl na jednolůžkovém pokoji a nic moc se nestalo. Kromě toho, že ten zvláštní pocit trochu zesílil, zvláště v koupelně. Další noc jsem spal ve dvoulůžkovém pokoji s jedním z mých kamarádů. Budu mu říkat E. Pokoj, ve kterém jsme spali, byl hned vedle pokoje, ve kterém jsem spal předchozí noc a měl pouze jednu manželskou postel, kterou jsme sdíleli. A teď, když to píšu, tak jsem si uvědomil, že druhý pokoj vlastně sousedil s koupelnou prvního pokoje. Té noci se mi zdálo, že mě žádá o něco strašidelný muž. Chtěl, abych něco udělal nebo mi cosi navrhoval. Jakože když uděláš tohle, tak já udělám tamto. Už si přesně nepamatuji, co chtěl nebo nabízel na oplátku, ale rozhodně jsem nebyl vůči jeho návrhům přesvědčený, spíš jsem byl takový negativní. Najednou mě probudil mobil. Byla to textová zpráva a vyzváněcí tón pro textové zprávy na mém telefonu zní velmi podobně, jako by někdo klepal. Takže když jsem se náhle probudil z poměrně hlubokého spánku, zavolal jsem vstupte.
Pak jsem se na pár sekund posadil na posteli a cítil se dost zmateně. Proč nikdo nevešel? Než jsem si konečně uvědomil, že ten zvuk vydal můj mobil. Odpověděl jsem na zprávu, dostal jsem ještě jednu, odpověděl jsem i na tu a rozhodl se znovu spát. Normálně bych takovou noční můru připsal jen své lásce k hororovým příběhům a filmům. Ale nebyl jsem jediný, kdo něco zažil. Protože Amy potom řekla, že se jí taky cosi stalo. Když jsem znovu usnul, zdálo se jí, že se mě i jí někdo lehce dotýká. Probudila se, ale byla úplně paralyzovaná. Nemohla se pohnout a viděla dvě podivné věci, jak se nad námi oběma pomalu pohybují nahoru a dolů. Prý měli tvar vějíře. Když si všimli, že je viděla, ustoupili do zdi nad postelí. Ve chvíli, kdy zmizeli ve zdi, byla schopná se znovu pohnout. To je okamžik, kdy věří, že se skutečně probudila. Zvedla se na jednom lokti a otočila se k místu, kde ty věci zmizely. V tu chvíli se prý otevřely dveře nočního stolku. Byly to takový ty dvířka, které mají panty dole a otevírají se shora. Šňůra od lampy visela vpředu dolů, takže se dvířka zachytila za vypínač. Museli byste šňůru oddělat, abyste dvířka mohli úplně otevřít. Část nahoře, kde se zavíral, byla rozbitá a dveře se kývaly sem a tam. Vyprávěla mi o snu a spánkové paralýze, ale tu část s nočním stolkem jsem tehdy ještě neznal. Jen jsem si myslel, že měla noční můru a že její mobil náhle spadl na podlahu a oba nás probudil. Byly 3 ráno, když se dveře od stolu s bouchnutím otevřely a svět v noci vypadal jako úplně jiné místo, takže jsem vážně přemýšlel, co jsem to sakra pozval do našeho pokoje. Několikrát jsem v duchu opakoval větu, nejsi tu vítán, jdi pryč. Než jsem si řekl, že je to blbost a šel jsem znovu spát. Chudák E ale znovu nemohla usnout do 6 hodin do rána, i když jsme měli rozsvíceno. Pak už se nic nestalo, ale o pár dní později mi E řekla, že má obrázek ducha. Byla to ta fotka, na kterou jsem ji vyfotil před postelí. Nad postelí je zarámovaný obraz. Světlo z okna na protější stěně se odráží ve skle rámu a je v něm jasně vidět moje silueta. Ve stínu mé hlavy je rozšklebený obličej. Trochu mi to připomnělo zlomyslně se šklebící masku, ale E si myslí, že vypadá spíš jako monstrum z filmu Sinister. A já s ní musím souhlasit. A to je všechno, dámy a pánové, do komentářů mi můžete napsat, který příběh se vám líbil nejvíc. Jinak samozřejmě budu ráda za lajky, odběry, komentáře a tak podobně. A potom mě taky můžete sledovat ještě na kanále Creepy Flower a Sleeping Flower a taky na Instagramu, na TikToku a na Buy Me Coffee. Ale pro dnešek už by to bylo opravdu úplně všechno. Mějte se krásně, užívejte si předvánoční dobu a já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.